Otočíte a opět sjíždíme dolů. Jde ti to takhle dobře taky v nějakých předmětech? Takže teďka opět vybereme houbu, vzhledem k tomu, že se do ní dostala křída a bude se mít čirá voda. Těma to vyšumila 4 týdny. Vybereme houbu. Jakou vodu? Až teď je čirá voda, odsučuji čirá. Zaděláme kohoutek. To jsme minule neudělali. Furt tekla voda. Přinožíme houbu k tabuli a jedeme směrem dolů. Ty bys mohla dát na shoppingu, hele. Dneska je špatné datum, kdo tam psal to datum? Zmažeme datum. Čas. Obrátíme houbu. Stydíme se za Hanu Janáčkovou. A opět jedeme. Jestli páruješ nějakýho kolegu nebo... Jestli si to vymýšlíš. Pančo má strašně bujnou fantazii. Sledujte, jo? Tak to vypadá čirá voda. A teď budeš mít všechno vodu v rukávech. Ne. A takhle vypadá zvonění.